Zdravíčko a pánové, vítám vás u další reakce a dneska je to reakce zas a znovu na fenomén Já jsem Dana. Je to nějaký čas, co uplynulo od toho, co Mikýř zveřejnil videjko, kde říká něco o datové schránce a tak dále a tak dále. No a dneska se znovu na Danině, Instagramu a TikToku zase něco objevilo. Jdeme se na to podívat, já už vím, kam to celé směřuje. A jsem zvědavý, co dneska uvidím, protože jako vy mě zajímá, kdo je Dana. Ale ještě předtím, než se na to vrhneme, tak budu moc rád, jestli jdete samozřejmě do popisku jako první odkaz, dáváte můj merch, budu mít rád, jestli ho pořídit, na sociální sítě jako Twitch a Instagram, dejte mi tam followy a my jdeme na to. Na Danině Instagramu se objevilo toto videjko. The time is right. Ty televize se viděly nějakou sekirku a nějaký morče, takže teoreticky by to mohla být recese, samozřejmě morče na recese na Shopaholic Adel a sekirka, tak by to mohla být recese na Františka Hroma. Ale uvidíme, jdeme dál. Co tady to? No a na dalším storyčku nás to odkazuje na nějaký videjko, který teda nejde rozkliknout. Máme tady ten odkaz, který nás odkazoval přesně sem, no a my si jdeme právě na něj zareagovat. Jsem zvědavý, co to bude, vypadá to jako nějaký člověk jako Kazma, uvidíme, co to bude, jdem na to. Čau, prej byste rádi věděli, kdo je Dana. A jelikož nás furt ještě nezavřeli, ani to není jeho hlas, tak vám to dneska odhalíme. Začíná vám menšou. Tady si někdo hrál s umělou inteligencí, ale já s AI. Stopro, kávo, stopro. Zní to jako Kazma, anebo to je nějaký imitátor. Jedno z toho to bude. Tady je Kazma, okej. Po bláznění celého českého internetu nám stačily dvě krátké videa. Ahoj, já jsem Dana. Já jsem Mafi. A nekandiduji na prezidentku. Nechali jsme v nich pár indicí, které jste bohužel velmi rychle rozluštili. Že dnes si Kazma změnil bio. Je napsáno, to Adele číslo superstar v Morzovce. 221, což je kód, který měl Kazma na tom kontejneru se zakopaným autem. Liberec? Právě. To nebo nevíc. Víš? A nebo nevíc zážitká, prostě 5-head. Oni lidi začali hledat odpovědi. Jinak lidi to nevím. Měli jsme dlouhou pauzu, při které jsme stvořili nejen Danu, ale Shopaholic Adele. Několikaletý projekt, ve kterým jsme z random holky ze Superstar vytvořili jednu z nejsledovanějších osob v České republice. A nebyl Dany, nikoho z vás by ani nenapadlo, že v tom všem máme prsty my. Tady je hrozně špatný ořez. Dneska vám konečně odhalíme. Až na to, že je to všechno jinak. Jako vy? Tohodle toho Kazmu zvyše. Vy jste nám snad ani nevěřili. Ostatně, čemu ještě dneska vůbec můžeme věřit? No, videu, fotce, hlasu? Když vezmete umělou inteligenci, máte hlas Kazmy raz dva. A pokud máte někoho jako Marka, tak vám ho i perfektně zahraje. Ale otázka zůstává. Kdo je to Dana? Co za ní stojí? Otázka, na kterou v dnešním videu přímo tady konečně dostanete odpověď. No nekecej! Odpověď, kterou hledali všichni. TikTokeři. Je Dana, mohla být celou dobu v tom kontejneru. YouTubeři. Kdo je Dana? To se pokusíme zjistit v dnešním videu, rozebereme si všechny důkazy, které momentálně... Doufám, že tam nebude jako určitě jako totální č**k. Jako jsou. Streameři. No, aspoň jsem bizar a mají lidi co sledovat. A dokonce i Jaromír Soukup. Že to je všechno nahraný, že jo? Není to nahraný. Indicie u videí vytvořily ještě větší chaos. Do příběhu byl vtažený Kazma kódem z kontejneru. Číslo na kontejneru, který Kazma zakopal, to shoduje i s číslem u prvního videa na profilu Já jsem Dana. A Shopaholic Adele číslem z jejího konkurzu v Superstar. Ve videu Dany je totiž uvedeno číslo, které měla Shopaholic Adele na svém prvním konkurzu v Superstar. Realita. Ani Kazma, ani Adela do téhle chvíle netuší, co za projekt tam stojí. Kazma navíc od tvůrců dá. Takže to celou dobu není ty vole do... Takže Adel je prostě reálná? Ne! Dany dostal úplně falešnou informaci, takže je do dneška přesvědčený, že je to celý reklama na erotickou seznamku. A není sám. Kdo je Dana?
Prostě to bude seznamovací aplikace. Are you dumb? Pokud mi nevěříte, tak si počkejte. No a pak přišel Joker. A taky nový jméno. Já jsem byl Kamil Bartošek. A peníze pro jezevčíky v nouzi jsme už předali. Mikýř. Je tu To byl hlas Honza vysvětluje. Tušek. A peníze pro jezevčíky v nouzi jsme už předali. Mikýř. Je tu jeden malej problém. Mikýř to není. Proč se teda nechává označovat za tvůrce? A jak Danu monetizoval z veřejných peněz? Hele, to, že se některý influenceři na daně zvýšili dosahy, budiš. Ale ochránce internetové morálky jí jako jediný zpeněžil. Nasadil na ní kampaň ministerstva vnitra na datové schránky, za kterou si podle zdrojů Refresheru nechal zaplatit 285 tisíc korun z veřejných peněz. To jsem čekal upřímně víc, aby jsem řekl pravdu. Ale jsem řekl pravdu, začal třeba jako fakt jako něk milionů. Za cizí kreativu, od tvůrců, který nikdy nepoznal a v článcích se za autora klidně nechal označovat. Já nemám nic proti dobrýmu trolení, ale nemusím ho platit ze svých daní. Počkej, to snad ne. Jojo, i z tvejch fejkovej, Kazmo. A já jsem podle něj tlustá k***a. Ty myslíš ten frame z videa? Mimozemšťany. Ne, Marku, prosím tě, to bylo na opravdovýho Kazmu. A jo, sorry. A tak kdo je teda sakra za tou Danou? Počkat, takže vy ještě nemáte odpověď? Pojďme ji najít. Elektronickou tuškou. Vznikají první dvě videa s Danou. Lidi se na základě nápověd propojují Shopaholic Adel a Kazmu. Jaromír Soukup je pro změnu přesvědčený, že Shopaholic Adel je Kazmův projekt. Ten ovšem zmateně sdílí informace o erotický seznamce. Přicházejí influenceři, streameři, tiktokeři, youtubeři, všichni ždímou z Dany. Dosahy, mezi tím se objevuje Joker a s ním i Mikýř. Ten pro změnu ždíme veřejný finance. Ježíška, to je geniální jak koko, to co to je, vole, já to furt nechápu. Kazmo je web, který z lidí pro změnu tahá e-mailové adresy a slibuje, že Danu odhalí, ale je to celý podvod. Potom přichází fejkovej Kazma a, jak vidíte, je to celý. Úplná blbost, kterou český internet řešil celý měsíce. Pojďme si ji rozlousknout. Dvě videa, dvě věty, jedna postava a rozpočet 6000 korun. Dostal miliony Čechů do králičí nory. 6000 korun? Ty král. Daných rozměrů. Zadarmo reklama, ahoj, kámo. Jsem Dana. A Joker ostatně říkal, co máte do odhalení dělat. What? A byla to náramná podívaná. Ukázka, co s náma sítě dokážou. Manipulují s tím, co vnímáme jako důležité, čemu věříme, co řešíme a co jsou influenceři schopní udělat pro dosahy a views. To všechno to je kvůli pravda. Jedné záhadné ženě. Takže já nejsem žádná erotická seznámka? No! Dano, teda, Alino, běž na sebe něco hodit, ale tohle není důležitý teďka. A co je jako důležitý? Tak třeba tohle. Ahoj, já jsem Anička. Klára. Adam. Tereza. Čau, já jsem Karel, nebo taky Fety Pilou. Dlouho jsem si to nechtěl. To je Karel, kámo! Adam. Tereza. Čau, já jsem Karel. Kámo, já bych ho nepoznal. Nebo taky Fety Pilou. Dlouho jsem si to nechtěla připustit, ale nakonec jsem musela uznat, že trpím mentální anorexií. Prošla jsem si panickou poruchou s anxiózně depresivním syndromem. Setkal jsem se ve svém životě s mentální anorexií, což je jedna z forem poruch příjmu potravy. Po střední škole, kde jsem byla ve velkém stresovém vypětí, jsem se po maturitě psychicky zhroutila. Takže nutí mě to přemýšlet nad věcma, které pro ostatní jsou lehko přehlídnutelné. Já jsem se jednoho rána vzbudila a bylo mi strašně špatně. A myslela jsem si, že se z toho vyspím. Třeba další den, nebo zase další den, za týden, za dva. A když to ani za dva měsíce nebylo dobrý, tak jsem si říkala, že z toho se asi nevyspím a že spíš bude něco špatně v hlavě. Zvlášť u poruch příjmu potravy je strašný problém v tom, že často probíhají skrytě. Žádný problém není dostatečně malý na to, aby ho člověk nemohl řešit. Mě fakt hrozně pomohlo si uvědomit, že potřebuju společnost lidí.
i když kolikrát nechci a odřízl jsem se od světa, tak samota mi nepomohla těm myšlenkám. K uzdravení mi pomohla zásadní první fáze, přiznat si, že mám nějaký problém a že se z toho nevyspím a že nepomůže, když si najdu novýho koníčka, že začnu chodit na keramiku, že to fakt není tenhle ten případ. No, spoustu lidí si dokáže díky těm sociálním sítím jako znechutit vlastně svůj vlastní život. Dokážou si svůj život porovnávat se vším, co vidějí na internetu, což jsou jenom střípky těch dokonalých momentů. A každý člověk má v životě problémy. Je strašně důležité si uvědomit, že jít k psychoterapeutovi a začít to řešit není nic ostudného. Člověk by se za to nikdy neměl stydět, neměl by se bát to řešit. A já vždycky říkám takové přirovnání, že jít k psychoterapeutovi je stejný jako jít k doktorovi, jakýmukoliv. Když mám zlomenou ruku, já ji nedokážu vyřešit sám, tak si budu nechat pomoc od odborníka. Souhlasím. Každý z nás v životě potřebuje někdy trochu pomoct. Není žádná slabost si o tu pomoc říct. Nejste v tom sami, nestraťte hlavu, protože v dnešním šíleným, rychlým světě je jednoduchý ztratit hlavu. Tak nestraťte tu svoji. Tyhle příběhy jsou důležitý. Příběh... Hodně silný, kámo. ...kterých i kvůli sociálním sítím v poslední době přibývá. To byla hlavní motivace pro vytvoření Dany, abychom tady aspoň chvilku mohli mluvit o tom, na čem opravdu záleží. A i proto tu dnes máme Tomáše Kvapilíka. Ahoj a díky, že jsi přijal pozvání. Jaká je situace? Jako psychoterapeut si všímám, že duševních potíží mezi lidmi přibývá a že sociální sítě můžou být rizikem pro duševní zdraví. Podle jednoho z aktuálních průzkumů se v české populaci zvýšil podíl osob z duševních onemocnění. Mezi koncem roku 2017 a koncem roku 2020 z 20 na 33%. Tenhle ten nárůst může teoreticky souviset s nadměrným používáním sociálních sítí? Jiné studie prokázaly, že nadměrné používání sociálních sítí negativně ovlivňuje kvalitu spánku a přispívá k pocitům osamělosti a depresivitě. A co teda jsem? Hashtag Dobro. Projekt o duševním zdraví a sítích. Na webu najdete nejčastější problémy a má preventivní účinek. Ukazuje největší rizika. Ať už potřebujete informace, poradit nebo se spojit s odborníkem, Dobro vám to poskytne. Cíl byl jednoduchý. Udělat největší osvětovou kampaň o duševním zdraví v České republice. Start bychom měli. Díky partnerům je Dobro vidět všude kolem nás a toho generálního tady dneska máme. Pan Jiří Střelický z ČSOB pojišťovny, dobrý den. Dobrý den. Proč jste se rozhodli projekt podpořit? Nám celá ta problematika duševního zdraví přijde velice zajímavá. My to vidíme i z té druhé strany, kdy vidíme ty jednotlivé případy, které nastávají, a vidíme tam tu silnou provazbu mezi tím, kolik času lidi tráví na těch sociálních sítích a mezi tím duševním zdravím. Takže když jsme viděli tenhle koncept, tak jsme si říkali, to je přesně to, co bychom chtěli podpořit. Jsme rádi, že vás máme na palubě, ale bez vás to nedotáhneme. Potřebujeme všechny. Influenceři. Dana pomáhala vašim dosahům, ale Dobro může pomoct vašim divákům. Šiřte ho. Vy všichni, protože pokud jsme z Dany udělali takovejhle virál, z tohohle projektu by to mohlo jít taky. Takže šířím Dobro. Šířím Dobro. Šířím Dobro. Šířím Dobro. Šířím Dobro. Šiřme Dobro. Šířím Dobro. Šířím Dobro. Šířím Dobro. Šířím Dobro. Teď už víte, že Dana je Dobro. Projekt dvou kluků, který ovlivnil internet, influencery a možná i vás. S jediným cílem. Dostat na tenhle web co možná nejvíc lidí a měnit online svět k lepšímu. Kámo, díky bohu, že to není nějaká pojebaná ty vole propagace na nějakou datovou schránku. Úžasný. Kámo, Kovy a váš tým je velký klobouk dolů. Neuvěřitelný. Jako, nevím, co k tomu mám, kámo, jako vůbec co říct. Neuvěřitelný a jsem za to velice vděčný, že o tady těch problémech se bude mluvit, protože těch lidí i na mých sociálních sítích je hrozně moc, takže dámy a pánové, určitě si vemte tady ty věci k srdci a šiřte Dobro. A neuvěřitelný, co se z toho nakonec stalo, a já jsem za to velice vděčný, protože kdyby to skončilo tak, jako předtím to skončilo, tak nic si z toho nikdo nevezme, kámo, budeme všichni jenom nasraný. A tohle je úžasný konec. Kovy, velký respekt tobě, co tady děláš na CSK scéně. Jseš jeden z nejúžasnějších tvůrců. A tohle to je neuvěřitelný. Jinak, jak přesně bylo řečeno na videu, pokud máte nějaký takovýhle problémy, jako já říkám obvykle na streamu nebo ve svých reakcích, tak je řešte. Nebojte se je řešit. Najděte si pomoc, kterou vy potřebujete, když tak můžete začít nějak postupně s mýma kamarádama, pak až k doktorovi.
ale určitě je řešte, jo? Jak tam někdo řekl krásně, jít k psychologovi je vlastně stejný, jako jít doktorovi, když jste nemocný. Jenom na to, že se tam až trošku víc popovídáte. A bude to víc příjemnější pro vás. A dá vám to ještě něco víc do života. Takže určitě nekašlete na své zdraví a šiřte pomoc. Takže tak. Já děkuji, že jste koukali na tato videjko. Díky moc. Všechny důležité věci máte určitě v popisku jako můj merch. Budu se si ho koupit, mám tam sociální sítě jako Twitch a Instagram. Dejte mi tam followy a za ně se mějte krásně. A šiřte dobro. Ahoj.